Tak, máme tady pokračování činění kůží. Teď tu kůži, kterou jsem si obral, to jste všechno viděli, budu potřebovat dávat do lázně. Ta lázeň, já už tady mám tady připravenou, a už tam mám i kůže jiný, takže to k tomu jenom přidám. Ta lázeň je strašně jednoduchá. Já jsem kdysi měl soupravu na činění kůží, která se ještě za komunistů prodávala, i potom po revoluci, potom z nějakých důvodů, nějakých prostě chemikálí to prostě přestali dělat. I když je pravda, že jsem na internetu našel nějaký odkaz, kde by se to nechalo koupit, ale zase nejsem tak důvěřivý, abych prostě kupoval úplně všechno a všude. Takže, pamatuju si moc dobře, když jsem tenkrát před těma, já nevím, 30 rokama dělal kůžičky, tak kromě jiného, tam byla kyselina mravenčí. Tu samozřejmě teď k dispozici nemám. A já jsem jí nahradil vlastně octem, obyčejným octem. To znamená, že ta voda, v které mám kůže, je jenom voda, sůl a ocet. Sůl je tam kvůli vlastně zakonzervování, aby se to neskazilo, a ocet, ten tam dělá tu kůži takovou bělejší. Pojďte se, tuhle tu kůži nemám od včera a tuhle tu jsem tam dával teď, jo, už vidíte ten rozdíl, jo, prostě kyselina mravenčí prostě to vybělí, jo, takže tohle to je dnešní, kterou jsem vám ukazoval, a tohle to je včerejší kůže. Takže kyselina mravenčí nahrazená octem a poměr jsem dával takovej, že jsem dával 2 litry octa, 2 litry normální vody, hodil jsem na toho kilo soli a hotovo. Jo? To je taková lázeň a v té lázni ty kůže budou 2, maximálně 3 dny. Jednou se mi stalo, když jsem dělal kůzlečinu, že jsem tam nechal tu kůžičku díl a úplně jsem ji prostě vyndal bez chlupů. Jo, vlastně taková, jaká je tady, tak jsem ji vyndal z druhé strany prostě na vyhození. Jo. Takže opravdu 2, maximálně 3 dny postačí tu nálevu a samozřejmě potom vám ukážu, když se to vydá, co s tím dál. Uběhly 2 dny, co mám kůži tu nálevu, takže ji vyndám. A co s tím teď musíme udělat, je to zbavit jí toho octa a zbavit jí té soli. To znamená úplně jednoduše, tu kůži prostě vypereme, umyjeme ji. No, já jsem na ukázku vzal tu menší kůžičku, takže to mám hotový za chvilinku. Tak. Dobrý. Takže teď vezmu tu kůži, pěkně ji vyždímu. No, aby prostě jsme z toho dostali co nejvíc vody. Tak. Takhle před připravenou kůži. Odneseme někam k teplu. Budeme sušit a budeme si ukazovat, co s tím dál. Jo? Tady těch barev si nevšímejte, je to prostě kůže, která byla na mrtvém zvířeti několik prostě dnů, takže, ale to všechno potom zmizí, takže není o co čeho se obávat. Jo? Takže teď si to vezmesu někam k teplu a řekneme si, co dál. Takže kůže jsem si odnes k teplu, jsou dvě možnosti nebo několik možností, jak ji sušit. Buď to může být někde u kamen, na punta, může to být tady na radiátoru, může to jenom někde volně ležet, prostě je to úplně jedno, záleží, kolik máte času. Mně se nejvíc osvědčilo tu kůži sušit na přímém sluníčku. Jde to potom ze všech stran stejně, je to nejlepší, ale samozřejmě pokud sušíte kůži na sluníčku, tak se předpokládá, že to děláte v létě, budete mít letní srst na té kůži, což samozřejmě úplně není to, co byste chtěli. Jo. Takže já si tady hodím takhle na radiátor,
Jo, a budu ji sušit pomalinku, pozvolna, čas od času prostě přijdu, takhle ji povytáhnu, jo. A budu si s ním prostě hrát s tou kůží, jo. No, tadyhle malinko natažená se mi povedla, nevadí, je to stejně na tom břichu, jo, to pak bude odříznout, když by to člověk chtěl zpracovávat, takže tak. Takže takhle si ji hodím a budu ji sušit a během toho sušení pomalinku budu chodit a utahovat, to vám všechno ukážu. Kůže začíná sknout, no, vidíte podle toho, jak to na tom radiátoru, takže teda je to víc, tady míň. A teď je potřeba začít to vytahovat kůži. Takhle se to vezmu, takhle začnu krásně vytahovat. A vidíte, i tam, kde to ještě je, není usklý, že už po vytažení to krásně bělá. Jo? Takže tím způsobem během toho sknutí vytahuju. Jo? Je to, musíte to dělat prostě několikrát, jo? To nebude hotový hned. Jo? Dávat pozor, aby se to nezatrhlo. Teď je ta kůže opravdu obzvlášť hodně, hodně křehká, jo. No vidíte, i tamhle to bylo hnědý, že už to i trošičku bělá, jo. Pěkně ze všech stran vytahovat, dávat si pozor na ty kraje, ty jsou fakt jakoby hodně křehký a taky usychají jako poslední, nevím proč, ale prostě je to tak, jo. A je tímhle tím způsobem, tak jak to mám zatrhlý, tak tady opatrně, jo, prostě budu vytahovat a pořád. Dokud ta kůže nebude úplně suchá. Jo? Měl jsem ji tady položenou takhle, tak ji zase můžu položit takhle, prostě to střídat, jo? A sušit. Můžete zkusit je naopak, to je úplně jedno, jo? Prostě sušit, ale tady na to zase dobře vidět, takhle z té strany, možná to bude trvat díl, protože samozřejmě to teplo přes ty chlupy se tam tolik nedostane, ale zase na druhou stranu není potřeba to uchvátat, jo. Takže tím způsobem budeme vytahovat, až se to bude blížit ke konci, tak vám to ještě ukážu a řekneme si potom, co dál. Tak, kůži mám vysušenou, mrkněte na to. Je to trošičku jakhle tak tvrdý. A aby docílil té měkkosti, jako to mám tady u těch ostatních kůžiček, podívejte se, to je nádherná, to je hadr. Jo? A když vezmu jakoukoliv, tak prostě je to takový krásný měkonkatý. Jo, je tady ta velká z toho většího zvířete. Jo, ale nádhera. Tak to potom vypadá. Jo, moc hezká záležitost. Tak, abych tohohle docílil, z tohohle, tak celou tu kůži potřu indulonou. Indulona to musí být ta oranžová takováhle, ne ta klasická modrá, protože ta by nefungovala. Dělá se to tak, že já vám to nebudu ukazovat tady celý, ale nanesu a takhle to jenom rozetřu, samozřejmě i do těch tady těch záhybů, tadyhle co mám na kraji, jestli nám to víc vohnulo. A tím vlastně nahrazuju takovou tu emulzi. Vím, že dneska se používají třeba i mozky, jo, jakoby je s tím prostě hromada práce a je to úplně zbytečný. Jo. Tohleto prostě talenty, ta indulona, krásně prostě jakoby se zapustí do té kůže a drží tam, nevím jestli vlhkost, masnotu, cokoliv, nevím, ale prostě krásně to funguje. Jo. Proto je to pak takovýhle nádherný prostě. I když je to opravdu amatérský, tak už se to hodně blíží prostě profesionální záležitostem. Tak, a tímhle tím způsobem já si natřu celou tu kůži. Při samotném natírání, nebo spíš až to natřu, tak se nechá i ta kůže znova jakoby povytahovat, jo. Ale Není to až tak důležitý, protože ta indulona fakt na tohle to funguje. Funguje jak na tuhle funguje na králičiny a funguje i tadyhle na kůzlátko. Jo? Takže to jste se mě ptali v tom prvním díle v komentářích, k čemu se to nechá využít. Takže podívejte, Eliška, stoupni si, Eliško.
může mít třeba takovou krásnou vestičku, jo, vhodná, když jedeme potom na koni, jo, prostě bezvadná záležitost, trošku jak indiánka, viď? Jo, co potom se nechá udělat z té kůže, nechá se potom z toho ušít krásná čepice, jo, to se taky o to pokusím, jo, jo, akorát, že je škoda, že Ryška je malá a že když udělám čepici přesně na míru, že za rok vyroste, už bude ta čepice malá, viď? No tak možná buď udělat větší, anebo si ji pak schovat, že budeš mít sama vlastní děti, že jo? Co? Jo? Nebo taky pěkná věc, když vezmu jako menší kůži, jo? Rukavici, ukáž. Tak, ale počkej, vezmeme to takhle, jak to máme, tadyhle ty chloupky, jo? Takovýhle, jo, krásný, nechá se z toho povolečko, jo? Udělat krásný palčák, jo? Jo, prostě obkreslíme na palec, vyřízneme, sešijeme dvě strany dohromady, bude z toho krásná rukavička, palčák, věk. Můžeme klidně udělat delší, až třeba k lokti, jo. Oni tady sice žádný mrazy nejsou u nás, ale kdyby byli, tak budeme na to připraveni, co? Jo, takže tak, no. Takže, podívejte, mám to tam chvilinku, jo, krásně se to do toho vpilo. A ono, až to zase bude jakoby ta indulina vysychat, tak zase to krásně takhle zbylá, jo? Jako to máme u těchto chůží, jo? Jo? To bude zase bude takhle krásně bělonkat. Takže doufám, že se vám ten návod líbil. Já říkám, minimum peněz to stojí, úsilí ano, protože to prostě není to hned, jo? Jak jste viděli v tom prvním díle, sundávání těch blán z té kůže, trvá to dlouho, opravdu může se stát, že si třeba nehet zalomíte, zatrhnete, protože to drží to, prostě dělá mechanicky rukama. Tohle to, potom to samotné sušení, to je taky běh na dlouhou, trvá několik hodin, ale zase už to žádný úsilí nestojí. Jo? No, takže investice jsou nějaká sůl, 2 litry octa, trochu vody, a indulona a máte prostě takovou krásnou kůžičku, co si s ní uděláte, to je potom na vás, jo, ale je to moc hezký, no. Tak jo, takže pro tuto chvíli to bude všechno a možná, neslibuju, to netvrdím, ale možná, jestli nějakou tu čepičku, nějakou tu rukavičku uděláme, že vám určitě ukážeme. Mějte se fajn a musíte těšit se příště.